Tady už jsem jednou byl. Dneska tady nebude bezdomovec, ale... Je tady on. Kámo, za chvilku máš 100 odběratelů. Měli byste dát odběr. Podle mě má pravdu. Svatá pravda. Kámo, na chvilku 100. Pravda. Dobrý hoši, tak můžete zalíst už. Mají pravdu. Za chvilku budeme mít 100 odběratelů. Za chvilku budeme mít 100 odběratelů. Na tomhle kanále jsem 4 roky. 4 roky. A zatím mám 90 odběratelů. Za co? Dělám kvalitní videa. A za co? Za co? Teda bych pravdu řekl. Takhle. Uděláme to takhle. Nikdy jsem nechtěl být slavnej, ok? Možná když mi bylo 8. Ale to jsem byl divnej. Ale nikdy jsem nechtěl být slavnej. Ne tak, jakože bych byl nejslavnější, jo? Stačí mi třeba, když budu mít někdy 5000 odběratelů, ok? Neříkám, že to nikdy budu mít, ale kdybych to měl někdy, tak by to bylo super. Doufám, že teďko nikdo nepoužije nějaký editující software, aby mě vystříhl jenom ve dvojsmyslu. Takže odbírejte. Odbírejte. Hned. Chci mít 100 odběratelů. Vytvořte si normálně účty a odbírejte na svým... Ty krásno, jo?